Dobrý den, dámy a pánové, Patrik Urban vás opět vítá u komentáře pro Effect3.cz. Minulý týden americký dolar oslabil proti australskému dolaru a japonskému jenu, proti zbytku hlavních měn posilnil. V pátek, krátce popoledni, se zdálo, že se situace otočí, protože přišla zpráva o průlomu v jednáních o propuštění rukojmích, který zajal Hamás při útoku na Izrael. Pak se ale ukázalo, že to není pravda, situace se otočila a americký dolar dokázal ty ztráty smazat a uzavřel docela silně. Nejdůležitější zprávou z víkendu je, že začala další fáze toho izraelského boje proti Hamásu. Do pásma Gazy teďkon pronikly izraelské vojenské jednotky. Jestli bude následovat jako plná pozemní invaze, anebo jestli to budou nějak jako cílovat, tak jako to se ukáže prostě teprve, že v průběhu tohoto týdne. Ale z hlediska vlivu na finanční trhy, myslím si, že bude důležité, jak se k tomu postaví Spojené státy, protože Spojené státy se snažily Izrael přesvědčit, aby nezačala jako klasická prostě pozemní ofenzíva. Myslím si, že možná ještě důležitější bude, a to se ukáže v průběhu tohoto týdne, jestli ta vojenská situace, ta vojenská akce prostě bude pouze na území Gazy, anebo jestli, nedej bože, bude eskalovat do nějakých dalších států. Jo, pakliže by se ukázalo, že ta situace zůstane jako vážná, ale prostě nebude to jako eskalovat dál třeba do Iránu nebo do Libanonu, tak potom jako asi existuje šance na nějaké uklidnění, protože si všichni oddychnou, že se prostě ten konflikt nerozšíří. No ale kdyby se že ho rozšířil, tak potom by to vůbec dobré. Teďkon z hlediska zpráv, první zprávu, kterou zmíním, je australská inflace. Ta předčila očekávání a zarazila spousta účastníků trhu, jo, jak zrychlila, ale tady právě hrálo roli, na jaký index jste se dívali, jo, protože meziroční takhle jako pokračovala prostě v pádu, ale když se podíváte na mezikvartální, tak tady je právě to velký navýšení, který zaskočilo ten trh. Jo? Takže záleží na tom, jak se na to jakoby koukáte. A tady je důležitý to, že to zrychlení je tady tak významný, že asi existuje reálná možnost, že prostě navýšení sazeb bude pokračovat. Jo? 7. listopadu, to je úterý, budou rozhodovat o sazbách, takže teda uvidíme, jak se nakonec rozhodnou, ale takhle dramatický nárůst, myslím si, že je jako reálná šance, že prostě navýšej. Pak jsme měli taky sazby v Kanadě, tam je nechali podle očekávání na 5%. Tady nejdřív teda ukazuju, že jak zpomalila, nebo prostě trošku zpomalil růst inflace a to teda vedlo k tomu, že nechali sazby beze změny na těch 5%. Trošku bylo takové nepříjemné překvapení, když publikovali predikce pro vývoj ekonomiky. Nevypadá to dobře, tamní centrální banka očekává, že růst bude tento rok a příští rok pomalejší, než se čekalo, ale a to už se čekal relativně nízký růst, ale inflace, tak ta bude vyšší tento rok, příští rok i přes příští rok, než se právě čekalo v průběhu jako toho minulého publikování. A pak jsme měli stejnou situaci v eurozóně. Všechny ty tři hlavní sazby nechala Evropská centrální banka bez změny, takže teda přetrhli ten řetězec navyšování, jo, kdy navyšovali každý zasedání. To se taky čekalo, takže z trhy to zase moc neudělalo. Lagardová jako zdůrazňovala, že se dál budou rozhodovat podle příchozích dat, no ale tak jako to je logický, to nemusela říkat. Měli jsme také inflaci v Japonsku, ta zrychlila podobně jako v Austrálii. To mám tady, je právě vidět, jak vlastně potom jakoby uklidnění, tady prostě několik měsíců to bylo relativně prostě poklidnější, no a teď jsme vlastně dosáhli na ještě jako rychlejší růst, takže také velmi důležité. Pak jsme měli velmi rychlý růst americké ekonomiky, ta vzrostla ve třetím kvartále anualizovaně o 4,9%, což je výrazně silnější růst s očekáváním, nebo v porovnání s očekáváním. Tady bylo zajímavé, jak vlastně dolar na to moc nereagoval. Jo? Připadlo mi takový docela intuitivní, jo? Že kdyby jakože po takovémhle výsledku by měl dolar prostě vzrůst,
jako kvůli tomu, že úrokovému diferenciálu a ten zůstane, že delší dobu prostě stejný, ale to se nestalo. A mě právě trošku znervozňuje, že když něco nemůže růst po dobrých zprávách, tak to znamená, že to bude o to víc klesat po špatných zprávách. Jo? Takže tohle to je pro mě taková prostě červený vykřičník, proč americký dolar nebyl schopen posilnit po takhle silném číslu. Existuje vysvětlení, že jak se ty trhy, že koukají do budoucna vždycky, tak jakože se prostě čeká, že ten příští kvartál bude naopak o to slabší. Tak jako fajn, vysvětlení to je, ale moc jako logiky mi to nedává, i když to je pravda samozřejmě. Teď ještě pár věcí, které chci zmínit jenom kvůli tomu, že je to prostě zajímavý. Za prvé, že jo, dotkli jsme se na dolaru proti japonskému jenu ty hodnoty 150. Šli jsme kousek veš, ale upřímně to pro mě bylo spíš takový zklamání, protože takhle jako nudný průraz nad takhle důležitou zónu, tak to jsem fakt nečekal. Jo, vzpomeňte si prostě, když japonský jen poprvé prorazil prostě pod tu hodnotu 100, jo, vlastně se musíme vrátit prostě tady zpátky, tady, no tak vlastně tady, jo. Tak prostě to byl mazec, jako jo, tam to lítalo úplně uvěřitelně, no a teď to byla opravdu jako nuda, no, takže prostě ty trhy se měněj, ale jakože to bude teda takhle nudný, tak to jsem nečekal. Domnívám se, že teď, kvůli tomu pádu, pakliže se urychleně nevrátíme prostě na 151, jo, řekněme v průběhu prostě tohoto týdne, tak si myslím, že nás čeká jako hlubší retracement. Takže tohle to je naprosto pivotální a myslím si, že mohlo by se ukázat, že tohle je prostě falešný průraz. Pak jsme měli další růst na Bitcoinu. Na Bitcoinu jsme měli růst kvůli spekulacím o bitcoinovém ETF-ku. Tentokrát se jednalo o přeměně investičního fondu Grayscale Bitcoin Trust na ETF-ko. Žádný další zprávy jsem k tomu nezaznamenal, ale ten graf prostě vypadal tak jako dobře, že měli jsme tady tu sérii vyšších minimálních hodnot, vyšších maximálních hodnot, takže jako minimálně mě to potěšilo technicky. No. Pak jsme měli taky obrovský procentuální růst na tom zemním plynu. Jo, ve středu prostě to bylo nějak asi o 14%, takže fakt obrovský růst. Někde je to náročnější, že ty pullbacky jsou takový hlubší a prostě musíte mít trošku trpělivost. No. Pak jsme se už docela dlouho nekoukali na výnos na desetiletém japonském dluhopisu. Ten teda pokračuje v růstu, je na nejvyšších hodnotách od roku 2013. Ta úroveň prostě 1%, tak to je ta úroveň, že to je ta tvrdá linka, kterou prostě Centrální banka Japonska řekla, že bude prostě jakoby ochraňovat. Myslím si, že vypadá to, že za pár týdnů se prostě na tu hranici dostaneme a zajímalo by mě, jak se tam potom bude japonský jen chovat, takže tohle to zcela určitě sledujte velmi pečlivě. Pak jsem chtěl zmínit nárůst úrokový sazby v Turecku, jako tam se s tím taky, jako teďko, konečně se s tím přestali mazlit, že tam byla ta naprosto nesmyslná prostě monetární politika. Naštěstí to teda změnili, že jo, v létě a od té doby prostě ty sazby jdou nahoru úplně brutálně, že jo, teď z 30 na 35%, ale ta inflace tam je dost průserová, takže když vidíte, že západní centrální banky navyšujou nebo snižujou o 25 bodů, tak jo, tady to je takový výraznější. Pak jsem chtěl ukázat výprodej na některých akciových trzích, třeba Nasdaq, tak ten už je v korekci, jo, korekce je, že jo, 10% pád od těch maximálních hodnot. Já jsem tady jenom chtěl ukázat, že prostě jsme prorazili, že jo, po ty předcházející minimální hodnoty a máme tady první takovou logickou úroveň pro support, je prostě tohleto předcházející maximum a relativně blízko je těch 38% FIBu. Jo, tak prostě to tam mít, no, jakých těch 13 800, tam bychom se jako teoreticky mohli zastavit, ale teda některý ty další akciový indexy opravdu jako nevypadají dobře, jo. Tady jenom je, jak prostě pokračuje ta korelace, jo, Nasdaq, Dow Jones a SPX, prostě jak vlastně když je někde výprodej, no, tak se to prostě jako koreluje, tak to koreluje na těch ostatních. Pak se taky, ups, na tohle jsem se chtěl dostat potom, hodně se mluví o indexu Russell 2000, jo? To je vlastně index, že 2000 jako small cap firm a tady se podívejte na ten významný průraz pod předcházející úrovně,
na jako dlouhodobém grafu. Vlastně v roce 2000, že jo, když začal 2020, když začal COVID, tak jsme tady měli tenhle ten výprodej a prorazili jsme pod tuhle tu zónu supportu. Pak jsme tady měli několik takhle, jako měli jsme tady dvojitý dno tady, pak jsme měli tadyhle jako takový nepřesný trojitý dno, no a teď jsme prorazili pod. Takže tady se nám otevřela cesta kdo ví kam a i třeba to, že 50 už je pod 200, je taky významný. Takže na tohle to dávejte jako pozor. To krátkodobý momentum je prostě teďkon jasný, že jo? To, jako to, že jsem o akcích mluvil, abyste byli jako opatrný, tak jako to není žádná novinka, mě prostě přišly strašně drahý, ale opakuju to tady půl roku, jo? Že prostě vzhledem k těm obrovským problémům, který má třeba Německo nebo Čína, tak já nejsem zrovna optimistický ani třeba co se týče prvního půl roku příštího roku. No, takže těžko něco odhadovat, zvlášť vzhledem k situaci na Středním východě, ale myslím si, že nějaký logický signál k nákupu může přijít až teprve, když Fed začne prostě naznačovat, že ty sazby sníží, anebo až je opravdu začne snižovat. Co se týče zpráv na tento týden, je toho mnoho, takže to nemůžu vyjmenovávat všechno. Nejdůležitější bude zasedání Centrální banky Japonska v úterý, tam se nic nezmění, ale o to větší sranda by byla, kdyby změnili přístup ke kontrole té výnosové křivky. By mohlo mít velký vliv. Inflace z eurozóny je v úterý, zasedání Fedu je ve středu, právě proto jsem tady měl tohle. Je prostě trh všeobecně očekává, že sazby zůstanou tam, kde jsou. Je prostě takřka nulová procent, takřka nulová pravděpodobnost, že se prostě sazby navýší. Když se podíváte i na ty další měsíce, jo, tak vlastně jakmile se dostaneme do poloviny příštího roku, ani ne, tak prostě ta šance na další navýšení je naprosto minimální. Takže očekává se, že nenavýší, kdyby navýšili, jakože asi nenavýší, ale prostě kdyby navýšili, tak by to byl o to větší překvapení a ta reakce by byla o to větší. No a aby toho nebylo, jo, pak máme zasedání Centrální banky Anglie ve čtvrtek a aby toho nebylo málo, tak máme v pátek NFP a zprávy z trhu práce v Kanadě. Jo, takže takovej mix, jo, teď když do toho přidáte prostě Střední východ, tak dělat jakýkoliv předpovědi je prostě zhola nemožný. Logicky strašně bude záležet na tom, jestli jsou tyhle ty reporty dle očekávání, anebo jestli nějak překvapějí, protože kdyby překvapili, tak to bude mít, jo, o to větší vliv. Tady jenom Dixi, prostě pokračujeme tady v té konsolidaci. Trošku mě překvapilo, že jsme prorazili pod ty předcházející minima. To není dobrý znamení. Pro americký dolar je důležitý, že po tom minimu, po novém minimu, dokázal vytvořit nový maximum, jo, tady jako v porovnání s tím předcházejícím. Takže aspoň něco, ale myslím si, že pakliže se jako nepodíváme nad 107.20 tento týden, tak asi teda přijde nějaký hlubší retracement. Takže to je všechno, teďkom ty klasické grafy. Já se domnívám, že americký dolar by mohl, řekněme, pondělí, úterý posilovat a potom, jestli se situace v Izraeli trošku uklidní, takže by mohl naopak začít oslabovat. Na grafech se nám vlastně nic moc nezměnilo. Jo, ty grafy prostě, furt to tady všechno míří dolů, všechny grafy ukazujou, že americký dolar by měl pokračovat v růstu. Momentum je tam naprosto jasný. Jo, takže jestli si to nechcete komplikovat, tak prostě ve směru trendu a tím to končí. Na euru, tak tady prostě měli jsme, že jo, trošku snahu o růst, no prostě hned jsme krachli dolů. Zatím to tu všechno míří dolů, já bych zatím neměnil přístup. Domnívám se, že tenhle ten růst, byť tady máme jako vyšší maximum, takže prostě nehraje tu velkou roli. Dávejte pozor na těch 1,08, protože tam je ta stovka a dvoustovka na jedné úrovni. Takže pro tento týden viděl bych to na 1,04 až 1,0650. Pak máme sterling. Na sterlingu mně se líbí těch prostě 18,20, to je taková, že jo, důležitá zóna, když se prostě podíváte na tenhle graf. Tohleto minimum by jako mohlo hrát roli, ale když vidím takovýhle graf, tak si myslím, že spíš nebude. Jo. Takže pro mě to jsou prostě krátké pozice, pokud možno někde mezi 10-20 cílujeme 18-20. Dolar proti švýcarskému franku. Odrazili jsme se od té stovky, od té doby jdeme nahoru.
Jako já jsem tady viděl takovou nějakou jako pokus o obrácenou hlavu ramena, ale teda nevypadá to pěkně. Nic, ale zastavili jsme se moc daleko, jo, že to chtělo, aby jsme se dostali na těch 88-30. To se nestalo pro tento týden. Eskalace by znamenala, že švýcarský frank půjde vejš. Deeskalace by znamenalo, že americký dolar by měl jít vejš, jo? Takže tam prostě neodvážím se si tipnout. Dolar proti japonskému jenu, trošku jsme už na to koukali, já se domnívám kvůli tomu, jak jako nudný byl ten průraz, tak že to prostě asi vypadá, že prostě spíš teďkon klesneme, no. Jo, protože dřív se obchodovalo tak jako jednoduše, protože prostě na ty kulatý čísla se dali buy stopy, no a tím to končilo. Jenomže prostě teďkon, jako jsme, když jsme prorazili, tak jsme byli chvilku přesně na nějaký prostě 150, 24, 25, pak jsme se vrátili, prostě nic, jo. Takže je to teďkon takový náročný, ale že prorazíme ze 150, 80 zpátky na 149, 44, takže mě to překvapilo a myslím si, že teďkon to jako nevypadá moc dobře, že možná přijde retracement. Jako objektivně se ještě nic moc nestalo. Uvidíme, co nám řekne Centrální banka Japonska. Ale je tohle to jako červený vykřičník, že se tady něco děje. Australský dolar, vlastně podobně jako australský dolar, prostě to tady všechno míří dolů. V případě australského dolaru bych to viděl na 64 až 62,50 pro tento týden. V případě novozélandského dolaru těch 58,70 až 57,50. Dolar proti kanadskému dolaru, jo, tady nám to taky vychází docela dobře. Vlastně tady prostě dosáhli jsme těch 38,60. Myslím si, že tady dává smysl uzavřít část té dlouhé pozice. Kousek můžete prostě, dejte stop loss na break even, jo, nebo uzamkněte si prostě 50 bodíků a nechte to běžet, jo. Nicméně, kdyby jsme se dostali někam třeba sem, tak si myslím, že by se to dalo uzavřít úplně všechno. Ano, jako existuje varianta, že bychom tady mohli vidět další pohyb prostě na nějakých jako 45, ale nemyslím si to. Jo, myslím si, že ten dolar to trošku přehnal. Navíc prostě dlouhou pozici na americkém dolaru má teď zase úplně každý. Jo, takže začíná být, jako positioning začíná být problematický, protože prostě ta pozice, dlouhá pozice na americkém dolaru už je prostě velká. Takže tady uzavřel bych profit, kdyby jsme šli ještě kousek vejš, tak bych dokonce začal přemýšlet o krátkých pozicích. Ale to opravdu jako nad 40, tady ne. Euro proti sterlingu, tady jsme se dostali prostě zpátky na tu zónu 87-20, kde jako dává smysl odevřít ty krátké pozice. Neměnil bych zatím, kdyby jsme se dostali nad 87-50, tak by to bylo problematický. Jo, tady to vypadalo velmi pěkně minulý týden, tenhle týden už to začíná vypadat trošku nejistě. Ale pořád je to prostě platný přístup. Americké akcie vypadají docela dobře, jo, tady prostě ta první zóna supportu, která byla daná těma maximálníma hodnotama, tak tady jsme prorazili. Mně se stejně líbila víc, že jo, těch prostě 3800, jako 3666, tak jako to se mi líbí hodně, 3800 se mi jako taky líbí. Otázka je, jestli se tam dostaneme, ale myslím si, že kdybychom se dostali někam k těm 4000, tak že to už by byl poměrně zajímavý investiční signál. Možná ne spekulativní, ale prostě z dlouhodobých investic myslím si, že ten retracement už je docela zajímavý. V případě německého DAXu ta hodnota 14450 není až tak daleko. Myslím si, že tato úroveň bude velmi důležitá. Já jsem pesimistický pro Německo, bohužel, protože jako to znamená, že jsem pesimistický i z hlediska vývoje v Čechách, ale domnívám se, že prostě Německo bude mít významnější problémy a spíš si myslím, že tady přijde jako ještě větší výprodej. Takže tady bych do toho zatím nelezl, ale ta zóna 14450 je platnou zónou supportu. Zlato, tak tady jsme prorazili nad tu zónu 1997, otevřela se nám cesta až na 2070.
jako je to logicky, že jo, daný prostě tím, tím tou situací na Středním východě. Já se domnívám, až se ta situace uklidní, což doufejme, že to bude co nejdřív, takže zase zlato spadne, jo, prostě o $150-200, ale jako kdo ví, že jo, mezi tím se můžeme dostat kdo ví kam. Takže teďkon to momentum je tady úplně jasný, normální přístup je prostě long mezi 10-20 a prostě ve směru trendu, no. Ale mám obavu, že vstoupit teď do dlouhé pozice už je příliš pozdě. Ropa možná trošku překvapivě prostě vyprodala a zůstala takhle jako na docela nízkých hodnotách. Jo? Takže tady prostě ty větší pásma. No? Prostě shorty 93, longy 81 a dokud jsme takhle uprostřed, tak vlastně nic. No. Tady byla ta měď. No, tady to tak jako začalo se to tady trošku uklidňovat, jo. Ono to tady teda vypadalo hodně blbě, ale já se domnívám, že se jakoby nic neměnilo, že tohle je jenom prostě lepší vstup, nebo vstup do shortu na lepší hodnotě, jo. Jinak prostě ten graf vypadá pořád bearish jako, jako dost, no. A pak máme novozélandský dolar, švýcarský frank, tady právě bylo vidět, že po tom velkém pádu jsme se trošku uklidnili, jsme na stejné hodnotě jako předtím. Myslím si, že tady dává smysl do toho zase vstoupit, v případě, že by ta eskalace nějak se prostě navýšila, tak asi propadne švýcarský frank, nebo posilní švýcarský frank víc, ale myslím si, že to jsou prostě pořád zajímavé hodnoty, no. Minimálně kvůli tomu swapu. Taky se domnívám, že pomalu, ale jistě se blíží doba na výnosech na desetiletých dluhopisech, který, jakože by se dalo dalo koupit ty dluhopisy a vsadit na to, že prostě vejš už výnos nepůjde. Ano, takový ty zprávy o jako zadlužení Spojených států, samozřejmě je to pravda, to je bez diskuze, ale jako teď už jsme po tom pádu, že jo? To znamená, že jako pakliže jste, jestli jste koupili, že jo, dluhopisy prostě v roce 22, tak jako nic moc, ale jestli je nemáte, tak jako koupit je teďko, mně to nepřijde zase jako až tak úplně špatný nápad. No a ten zemní plyn, jako ten retracement prostě byl hlubší. Já jsem to řekl už na začátku, jo, že já jsem doufal, že se zastavíme někde kolem 3 a přitom jsme propadli na 2,85, což jako není málo. Ale vlastně potom přišel tenhle ten docela velký růst. Ta páteční síčka mě trošku zneklidňuje, ano, ale prostě furt je to jakoby platný bullish pohyb. Jo. Když vidím takovýhle graf, tak si myslím, že se ten graf prostě připravuje na růst. Jde jenom o to, kam se dostaneme a jestli prostě jestli jsme trpěliví. Teď navíc během relativně krátké doby ta stovka se dostane na tu úroveň té nahoru mířící trendové čáry. Takže já ji smažu a necháme prostě tam jenom stovku na tu dynamickou zónu supportu. Jo. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Držím vám palce jako vždycky a budu se těšit na příští týden. Mějte se krásně, naschle.